Takže dobrý den, duchové vyfiny, teď jste asi dostali epileptický záchvat. Každopádně duchové i vyfiny, vítám vás tady u 1.17 se svým nemutivým kámosem Zolzosem. Ahoj Zolzi, jak se vede? Hoch se tuto sku zabugoval o svícku a zdá se, že tu je tosku zabugován. Každopádně, o co půjde tomto videu, kde jsem ve tomto, nazvíme to, abstraktním modelním uměním. No, ve tomto videu vám neukážu nové věci, co jsou 1.17. To byste za někým více hodným, seba byste za panem Syslem nebo Pedlem. Každopádně já vám tu povím nějaké věci a ukážu nějaké věci z této verze. Jako první si ukážeme tento teleskop, dalekohled, říkejte si tomu jak sete nebo tak jak se to... No, je to prostě dalekohled nebo tak. A prostě a jednoduše to musíte vyrobit z toho krystalu, nebudu vám to říkat recept, to si dokážete zjistit sami i veze. Poté tak veskelé různé jako horniny, které neměly svou nevypálenou verzi jako železo, teďka mají blok, který můžete vypálit, ale mají i toto, co když vypálíte, máte z toho toto. A teďka máme bousku a máme tu i nás úžasný hromosvod, do kterého zimě, jo, do kterého udeřil blesk a teferi tady pána. Tak budeme sledovat tady hromosvod, během toho se budu kesat. Takže duchové vyfiny. Máme tu tyto úžasné věci, které fungují jako diamanty uhlí, co znamená, že pokud si vezmete false trojku nebo tak a vytěříte železo, tak vám místo jednoho může spadnout třeba i pět nebo prostě styzy nebo jak to je. Každopádně duchové vyfiny, máme tu i měď, kterou jsem survivalu zatím nenasel. Pak tu máme tento sníh, který pokud se nepletu, můžete momentálně získat jen nějak způsobem ze... já nevím, myslím, že musíte nějak dát tady, že nějak to je, někde se to buď to generuje, nebo spíše musíte mít tady tady tu klavinu a tam nějak musí padat jako sníh, nebo to zamůznout, nebo něco, fakt nevím. Ale myslím, že to někde získat takhle. Můžeme si dát také defenzívu. Máme tu také klápníky, které musíme využít jako z toho úžasné boce. Takže můžete, jako mají hodně využití. Jeden z těch nejlepších podle mě je, že tu můžete použít jako boce. Uděláte dílu, takhle to dáte. Pak si tu seba sjde nějaký creepu honzík a bude vás chtít zabít, nebo prostě schodíte a on tam skape. Pokud teda nebude inteligentní a nebude stát na místě. Každopádně poté, já bych dal, abychom něco viděli tady. Takže, sakra se to písu. What the fuck? Dobře. Máme tu nové bloky, toto jsou vypálené a nějak splasované ty... Ten nový druh kamene, který se spawnuje, ale spawnuje se docela jako málo a nějak u bedroku nebo dost hluboko, nebo kolem těch klavin, jak jsou tady krystaly tyto. Můžete jaksi osekávat, že tu nejsou jeskyně, když by tu být měly, ty budou až nějak ve druhé sásti. I když myslíte, že tu je jeden nový typ jeskyně, a to jsou takové dost malé klastofobické jeskyně. Každopádně, poté tu máte epické svícky, které můžete dát na dout.
Máte tu měď, máte tu tyto nové typy a máte tu krystaly a pak epické sedule, které můžete jak obalvit, tak i udělat, aby svítily za pomoci věci, která padá ze svítící chobotnice. Sloby zjist svítící inkoust. Nebo fosforeskující. Každopádně duchové internetu. Já teďka jen takhle je to za muze a takhle a teď sekla. Nebo lůzky, jak si, jak nevím. Ano. Tak to můžete zajistit, aby vám měď zůstala hezky tak, jak je. A takhle můžete to dát plis a můžete to také vysistit, jak se... Máme tu také úžasné tvory. Máme tu tady já to je budu říkat. Máme tu i bitevní kozy, to je Ghastly Dement. Jak si se omlouvám lidi, spletu jsem si Ghasta a kozu. Tuto entitu, která ideálně posebuje vodu mít. Tak pojďte tady do vody, pane. Pak tu máme kozy, které můžou být normální nebo bitevní kozy, které chtějí klet. Nakonec toto videa tu dáme armádu koz, protože prosné. To je konec tohoto videa duchové Wi-Fi. Doufám, že se vám líbí tato biliarda koz, co jsem tu naspawnoval, protože jsem, nevím, jsem ozech. Tak adios, buenos a ty kalhoty jako s tím mým skinem, jako to je zajímavý. Adios.